Pěkné pozdní odpoledne. Vítám všechny ty, kteří se připojili k našemu streamu v posledních hodinách léta roku 2021. A to téma, kterým se budeme zabývat, je téma konference Dunaj Odra Labe. Podtext Křižovatka tří moří nebo trojnásobná katastrofa. A jak mnozí z vás víte, tak vlastně pokračujeme v té debatě a v příspěvcích expertů a odborníků, protože včera už proběhla první část naší konference, kde vystoupili tři přednášející, Naďa Johannisová z katedry environmentálních studií Masarykovy univerzity, která konstatovala, že dol se nevyplatí a studie byla zpracována chybně, hovořila o nesprávném hodnocení biotopu, o absenci alternativ a také podcenění řady celospolečenských nákladů. Pak také tady hovořil pan Martin Kvízda z Ostravské univerzity, ekonom. A ten přednesl naprosto konkrétní, jasné srovnání dolu, průplavu dolu, já mu budu teď říkat dol pro zjednodušení, a železniční dopravy. A z jeho studie vyplynulo, kapacita dolu je 10x menší než souběžné železnice při 5x větším záboru půdy. Přeprava přes dol je 10x pomalejší. 9x více emisí z dolu než železniční dopravy při stejném objemu přepravy, 30x více personálu a spotřeba energie 3,5x vyšší a 2,5x dražší. A jako poslední třetí vystoupil pan Hradecký se svým příspěvkem také z Ostravské univerzity, děkan Přírodovědecké fakulty a environmentální geograf. Ten se zejména zaměřil na dopady na krajinu, na prostředí a upozornil na to, že dol představuje potenciální riziko ztráty vody pro Ostravsko, zejména vody pitné. Podle něho může dol znamenat negativní zásah do ekosystému a je podle všech těch dalších negativ neudržitelný. Já se vrátím tedy k tomu, abychom si řekli, kde se dneska potkáváme. Ještě jednou vás všechny vítám a setkáváme se na konferenci, kterou pořádá Arnika. Arnika ji pořádá v rámci kampaně za živé řeky. A to téma už jsme si vlastně řekli, to je průplav Odra Dunaj Labe. Dneska nás čekají opět tři přednášející, které bych moc ráda přivítala. Oni už jsou k nám všichni připojeni a já se s některými z nich vidím. Děkuji jim za to, že přijali pozvání Arniky. A budou to, já si to radši tady řeknu přesně, abych to nepopletla. Samozřejmě některé dobře znám. Například pana docenta Martina Rulíka, který působí na katedře v Olomouci. Pak tu budeme mít jako druhého přednášejícího pana inženýra Dima Dohnala. To bude taková ekonomický pohled, ekonomická debata. A pak tu budeme mít ředitele Centra pro efektivní dopravu pana inženýra Petra Schlegra. A já se jenom ještě také představím. Byla jsem požádána nevládní organizací Arnika, abych moderovala dnešní setkání. Právě asi proto, že jsem někdy před rokem a půl měla veřejné slyšení, které jsem pořádala v Senátu právě k průplavu Odra Dunaj Labe, a kde se některé ty teze, o kterých teď tady hovoříme, už objevily a právě na základě toho veřejného slyšení byly přijaty i usnesení Senátu, které žádali, aby došlo k opravě a doplnění té studie a které právě, řekněme, se začaly zabývat tou problematikou těch negativních dopadů, které kanál Dunaj Odra Labe může mít. A my víme, že tahle doba je doba, ve které se připravuje jenom část, to je ta část Kožle Ostrava, která již má usnesení vlády, že by měla být zapracována do studie nebo do jednak studie a následně do územních podkladů České republiky,
Právě v té části Kožle Ostrava jako území, které bude chráněné, nově chráněné, protože ta trasa je trochu jiná. A je to usnesení vlády a má to být provedeno do konce roku. Podle dopisu, který jsem dostala na moji žádost a otázky panu ministru a místopředsedovi vlády Havlíčkovi, teprve teď se ale budou zpracovávat analýzy efektivity a dopadu této části, která má být připravena během dalších několika let skutečně už k výstavbě. Opravdu je to otevřené, je to jakási salámová metoda. Takže to je jenom na úvod a já bych teď předala slovo našemu dnešnímu prvnímu přednášejícímu, kterým je, a já řeknu celý titul, docent doktor Martin Rulík, který působí na katedře ekologie a životního prostředí Přírodovědecké fakulty Univerzity Palackého v Olomouci. Zabývá se ekologií tekoucích vod, aplikovanou hydrobiologií a hodnocením revitalizačních zásahů na vodní systémy. Prosím, pane docente, máte slovo. Takže ještě jednou dobré odpoledne, děkuji za slovo. Já jako hydrobiolog se dotknu některých otázek, které se pojí s tím koridorem Dunaj-Odra-Labe, plánovaným koridorem z pohledu vodního hospodářství, z pohledu vody. Jsou to otázky, kterými se jednak delší dobu zabývám. Zabývám se jí rovněž jako člen České limnologické společnosti a měl jsem možnost vystoupit na onom zmiňovaném slyšení Senátu, který organizovala. Často slýcháváme, že vodní doprava je takovou jakoby alternativou k té stávající dopravě pozemní, znamená především automobilové, případně železniční, protože není jenom levnější, což se samozřejmě podařilo již nějakým způsobem například včerejším předřečníkům vyvrátit, ale že má údajně nejméně negativních vlivů na životní prostředí. To je argument, kterým zastánci toho koridoru argumentují. Samozřejmě my vycházíme při svých hodnoceních, při svých pohledech na ten problematiku vody z těch návrhových parametrů. A pokud vidíme, že koridor, který by měl být vybudován v těch původně plánovaných tří větví, to znamená západní Labská, severní Oderská a jižní Dunajská, který by měl splňovat nějaké podmínky pro lodní dopravu ve třídě 5B, tak se bavíme o tom, že ten koridor, respektive ta dopravní trasa, by měla mít koryto, které bude minimálně 50 až 60 metrů široké a hloubka vody, která bude dostatečná pro velké lodě, které by měly tímto koridorem plout, tak je zhruba 4,5 metru. A to jsou samozřejmě parametry, od kterých se odvíjí naše úvahy, co vlastně by se stalo s těmi našimi vodními koryty, nebo jak vlastně bude vypadat to vodní hospodářství. Jsme svoje názory zhrnuli už v pánku, který vyšel v roce 2014 vodní hospodářství, takže já se omezím jenom na některá fakta. Především je potřeba začít tím, že zmíníme to, že v návrhové variantě se počítá s tím, že by část té lodní dopravy šla buď vlastními koryty řek, to je taková říční varianta, to znamená, využije se z vlastních vodních toků. A ta druhá varianta počítá s tím, že to bude takzvaná kanálová neboli průplavná varianta, to znamená, bude vybudován samostatný paralelní plavební kanál, který bude víceméně kopírovat ty stávající vodní toky. V té studii proveditelnosti, která tady byla zmíněna, není tak úplně explicitně řečeno, protože tam byly různé varianty té trasy, jak moc to bude vypadat, ale v určitých diskuzí se zpracovateli studie mě osobně vyplynulo, že například v té jižní větvi Dunajské by to mělo být zhruba 50 na 50. To znamená, 50% té návrhové trasy by mělo jít vlastními koryty řek, zatímco 50% by mělo jít tím bočním kanálem. Naopak v té severní trase Oderské, tam již je převaha 70% ve prospěch těch řek a pouze 30% bude bočním paralelním kanálem. A z toho vyplývá, že samozřejmě ten řekněme, ekologický environmentální dopad té lodní dopravy je například v této severní větvi daleko, daleko závažnější než tady dole na té jižní větvi. V obou dvou případech, i kdyby to byla říční varianta nebo ta poplavní kanálová, je potřeba se podívat na to, jakým způsobem se to dotkne stávající ekologického stavu našich řek, který Česká republika se zavázala nějakým způsobem chránit a zlepšovat ten ekologický stav v rámci takové rámcové směrnice o vodách Evropské unie. Ale samozřejmě, jak se to dotkne případně některých chráněných území, naturových území a konec konců, jak se to dotkne třeba nepůvodních, případně invazivních
i druhů, které se mohou těmito nově propojenými úseky tady u nás nějakým způsobem šířit. No a samozřejmě ten boční paralelní kanál, který by se de novo vybudoval v té krajině, tak znamená křížení celé řady infrastruktur, křížení se stávajícími toky, křížení, dejme tomu, s elektrickým vedením, křížením s nějakým dalším vedením v krajině. Jo, takže tam je i problém z hlediska této infrastruktury. Tady vidíte například jakýsi návrhovou trasu, kudy by ten boční paralelní kanál měl takhle kopírovat koryto řeky Moravy v blízkosti jezu Kroměříž tady u nás na Moravě, a tou červenou čárou je navržená trasa toho umělého kanálu. Samozřejmě s ohledem na tyhle ty plánované zásahy do krajiny se hydrobiologové nejčastěji ptají na ty tři otázky, které jsou tady letučně zmíněné. To znamená, jestli vůbec naše krajina má dostatečné množství vody na to, aby tady takováhle stavba se mohla nějakým způsobem realizovat. Samozřejmě zastánci koridoru opakují, že západní Evropa, Francie, Německo a tak dále, tam prostě Amerika, že Rusko, tam tyhle ty plavební koridory existují minimálně 150-200 let a jsou do dneška samozřejmě do určité míry využívány, a pořád se ptají, když to funguje tam, proč by to nemohlo fungovat u nás. Samozřejmě ta odpověď je jednoduchá, protože Česká republika leží, tak říkají, na střeše Evropy. Jo, to znamená, my jsme evropské rozvodí a všechny toky, které tady u nás jsou, tak od nás otékají, jsou relativně mělké, nejsou vůbec vodnaté a vůbec nesplňují parametry srovnatelné s velkými dolní částí toků, jako je třeba Labe v Německu, jako je řeka Rýn a podobně. To jsou velké řeky, kde se ta plavba provozuje na jejich nížinných dolních úsecích, které mají úplně jiné parametry pro lodní dopravu, a ne naše malé tady potůčky a toky, které jsou tady u nás v té krajině. To znamená, ta úvaha, kde vezmeme dostatečné množství vody, je samozřejmě podle nás na místě. No a samozřejmě, protože každý vodní tok nějakým způsobem komunikuje přes hladinu podzemní vody i s tou okolní podzemní vodou v krajině, a jakýkoliv zásah do vodních toků se odrazí i na hladině podzemních vod, tak se musíme ptát, jestli výstavbou například těch bočních paralelních kanálů nedojde k ovlivnění podzemních vod. V podstatě bavíme se o uložených podzemních vodách kvartéru řeky Moravy, to znamená chráněné oblasti přirozené akumulace vod, a jestli nedojde ke zhoršení stavu vůbec těch podzemních vod, které jsou využívané jako zdroje vody pitné. Tady jenom pro ukázku, dole je mapka, která ukazuje ty červené a modré úseky, to jsou právě úseky, kde se počítá s tím, že by buď šla ta říční varianta nebo ta kanálová varianta. Nahoře vidíte řeku Moravu tady u nás v Litovelském Pomoraví nad Olomoucí, jak vypadá takový přirozený úsek řeky. A jak by asi řeka vypadala, kdyby samozřejmě se začala měnit na ten kanálový charakter, kdyby musela být nějakým způsobem uspůsobena pro lodní dopravu. Je potřeba si uvědomit, že lodní doprava, ať už probíhá kdekoliv ve světě, tak samozřejmě vyvolává celou řadu tlaků a dopadů na to vodní prostředí. Ty vlivy můžeme rozdělit na přímé, to znamená, pokud projede loď, tak samozřejmě vyží sedimenty, způsobuje vlnobití, způsobí nějaký hluk, zákal vody, může dojít k úniku nějakých chemických látek a tak dále, a tak dále. To jsou přímé dopady, ale daleko závažnější jsou takzvané nepřímé dopady nebo nepřímé vlivy, kdy samozřejmě ta regulace těch toků, které jsme viděli na tom předchozím obrázku, kdy je potřeba uspůsobit ten vodní tok, to znamená, je potřeba ho prohloubit, aby tam byla dostatečná plavební hloubka. Je potřeba samozřejmě ten tok nějakým způsobem rozšířit. A je potřeba postavit celou řadu navigačních staveb, ať už to jsou různé koncentrační výhony, které známe třeba velice dobře z Labe, z Německa, nebo je to celá řada plavebních komor, zdrží, zdimadel, která umožňují samozřejmě nějakým způsobem korigovat ten podélní sklon toho toku a umožňují těm lodím, jak si překonávat ty různé nadmořské výšky a tak dále. A konec konců je to samozřejmě i vlastní údržba těch vodních cest, protože ty lodní cesty zastarávají, že dostává se tam spousta živin, sebe té eutrofizaci zarůstají vodními rostlinami a tak dále a tak dále. To znamená, je tady celá řada vlivů, které tak trošku jaksi ukazují na to, že lodní doprava zase moc ekologická není. Obrázky, které ukáží, jak vlastně funguje
popojení říčních toků s tou krajinou. Vidíme tady nějaký schematický vodní tok, kde dochází ke kolísání hladiny podzemní, pardon, povrchové vody. Pokud ta voda je dostatečná, nebo průtok řece je dostatečný, tak koryto je plné, má plný průtok a tou tečkovanou čárou po boku toho koryta vidíme, že i hladina podzemní vody udržuje víceméně rovnováhu. Jedná se o takové pokojené nádoby, to znamená stoupá hladina v okolních krajině, což poznáme například na studně, která má dostatečnou výšku té vody. To se nejčastěji tedy odehrává v jarních měsících, když třeba v jeseníkách je sníh a řeka Morava má dostatečný průtok, znamená to, že i okolní krajina má dostatečné množství vody. Naopak v letních měsících, když řeka zaklesává, to znamená, dochází k poklesu těch průtoků, tak v řece teče minimum vody a na to s určitým zpožděním reaguje hladina podzemní vody, to znamená, ta hladina podzemní vody klesá i v té okolní krajině, opět to poznáme nejlépe ve studni, kde v podstatě máme mnohem nižší stav vody ve srovnání třeba s tím jarem. To je normální situace, kterou známe, to znamená, ukazuju pouze to, jak se chová přirozeně takováhle nějaká říční krajina, kdy pokud to koryto není vybetonované, není nějakým způsobem upravené, zregulované, tak je tady přirozená komunikace právě mezi tou povrchovou a podzemní vodou. A teď si představte situaci, kdy stávající koryta našich řek, která samozřejmě nevyhovují, jak jsem říkal, jsou mělká, jsou úzká a tak dále, by bylo potřeba nějakým způsobem podpořit a rozšířit, prohloubit pro ty plavební účely. To by to znamenalo? Samozřejmě jedna by to znamenalo v tom horizontálním profilu naprosto rozšířit koryto zhruba na těch 50-60 metrů a pořádně ho zahloubit tak, aby tam byla ta plavební hloubka. To by znamenalo, že samozřejmě dojde ještě k většímu zaklesnutí té hladiny povrchové vody a samozřejmě na to bude reagovat ta podzemní voda, která začne klesat ještě více, takže se dostane mimo nějaké horizonty těch studní, dostane se samozřejmě mimo ten horizont, kde odebírají rostliny vodu, například lesy, lužní lesy a tak dále. A bude to znamenat v podstatě drenování, odvod ty vody z krajiny a soušení vody z krajiny. A to jsou jenom čistě mechanické, jaksi pohybité vody. Teďka nebavíme o tom, co se vlastně stane s tím vlastním korytem, které bude muset být nějakým způsobem upraveno pro potřeby lodní dopravy. Pro nás takovéhle úvahy nějak nepřipadají vůbec úvahu, protože dobře víme, že v té druhé polovině zejména 20. století jsme už ztratili zhruba 40% toho přirozeného vodního prostředí, například na řece Moravě a potom řeka Dyje. Ty byly od 50. let razantně regulovány, v podstatě ty meandry byly odříznuty uměle, jo, vznikly tady v podstatě takové jakoby umělé úseky řeky, které jsou přerušované různými jezy a prostě ta krajina, ty přirozenosti těch vodních cest už dávno, dávno zmizela. No a protože se Česká republika v roce 2000 zavázala vůči Evropské unii, že budeme dodržovat takzvanou rámcovou směrnici o vodách, to znamená, budeme se snažit nějakým způsobem nejenom chránit, ale zlepšovat takzvaný ekologický stav našich vodních útvarů, nejenom tedy povrchových, ale i podzemních vod a stojatých tekoucích, tak jakékoliv samozřejmě technické zásahy, které by měly v případě té říční varianty být provedeny v těch jednotlivých tocích, to znamená prohrádky, rozšíření, zahloubení, výstavba různých jezů a tak dále, tak se rozhodně nedá očekávat, že by došlo k nějakému zlepšování toho ekologického stavu. Naopak. Naopak dojde zákonitě k daleko horší situaci, to znamená ke zhoršení toho dobrého ekologického stavu nebo dokonce takového potenciálu. A samozřejmě i spousta útvarů se ještě změní, dostane se ještě do té horší varianty, to znamená tady ty těžce postižení modifikované vodní útvary. A to je něco, co prostě vůči Evropské unii jaksi těžko můžeme nějakým způsobem provádět, protože jsme se zavázali prostě společně s ostatními státy Evropské unie dbát a dodržovat o to, aby ty naše vodní útvary zlepšovaly se a abychom dosáhli dobrého ekologického stavu už v nějakém horizontu, který už samozřejmě dávno začal, ale stále se nám to ještě nedaří. Jo? Takže jakýkoliv zásah do těch říčních koryt prostě je obrovský problém. Jenom z hlediska jezů, například ta jihoseverní varianta, to znamená Dunajská až po Olomouc, vidíte, že je tady téměř postaveno 17 jezů, které jsou neprostupné, to znamená nemají rybochody. Jo?
potom v Olomouckém kraji 22 jezů, na Bečvě dalších 7 jezů. A tyhle ty jezy, nejenom tedy, že jsou samozřejmě problémem pro migraci ryb, ale představují určitou jakousi fragmentaci, to znamená rozdělí ten tok na nejrůznější jakoby dílčí úseky, který znamená většinou i fragmentaci narušení těch populací třeba ryb a dalších organismů, že jo, a v podstatě zabrání jakémusi plynulému propojení, takže těch mluvíme o takzvané formalizaci. To znamená, původně tekoucí úsek se změní na sérii v podstatě stojatých vod, protože většinou nad jezí jednoho jezu končí tam, kde už začíná další jez a v podstatě stává se z té původní tekoucí vody soustava série takových jakoby oddělených, řekněme, rybníků v uvozovkách, to znamená stojatých vod, které rozhodně jaksi nepřispívají k udržení nějaké diverzity nebo ke zlepšení toho ekologického stavu. A to je stávající situace. Kdybychom měli budovat v podstatě nějaké nové řídní variantu, tak by to znamenalo samozřejmě výstavbu dalších jezů, dalších zdivadel a to znamená ještě horší situaci než momentálně. A tady vidíme obrázky z řeky Labe, jak vypadají například ty boční výhony, kde se usazuje celá řada sedimentů. Ty boční výhony napomáhají samozřejmě rychlejšímu proudění vody z prostředku, takže tam zůstává hlubší voda pro tu plavbu, ale protože se to mezi těma výhonama zanáší a navíc tam působí negativně to vonobití, takže je potřeba to neustále samozřejmě prohrabávat a udržovat tu cestu. Samozřejmě zdimadla a různé zdrže, to je v podstatě kapitola sama o sebe, protože opět se dostáváme do toho, že tu řeku nějakým způsobem rozdělíme na soustavu víceméně stojatých úseků, do kterých se bude čerpávat voda, ale tak vždycky, když projde loď, tak samozřejmě části vody odteče a potom je otázka, kde se vezme nová voda na to, aby se do toho zase napustila, že jo, a tak dále. Pokud by to byla ta kanálová varianta, jak jsem říkal, počítá se s různým procentuálním zastoupením té kanálové varianty na té severojižní trase. O té západní labské se nezmiňuji, protože ta víceméně ve studii proveditelnosti nebyla úplně jednoznačně prohlášena za nějakou validní. Tam ekonomické především nároky ji zatím odsunuli pozadí a neplánovalo se spíš, takže bavíme se spíš o té separuční variantě. A tady, jak už jsem zmínil, samozřejmě vliv na infrastrukturu, různé křížení a protože to bude v terestrickém okolním suchozemském systému, tak to znamená zásah do celé řady chráněných třeba území různých mokřadních biotopů a podobně. Jo, tady opět ten obrázek navrhovaný třeba v okolí Olomouce, kdyby to mělo jít paralelním kanálem víceméně v celé své dálce. Tohle to nebylo samozřejmě, tenhle ten aspekt toho bočního kanálu nebyl zmíněn ani v té studii proveditelnosti. Samozřejmě nebylo tam ani zmíněný dopad na tady ty chráněné zdroje akumulace těch podzemních vod, které se nachází v tom kvartéru řeky Moravy, víceméně v celé délce Moravy tady u nás a jak už jsem zmínil, to zahlubování těch řek určitě má vliv, ale my samozřejmě hydrogeologové do dneška stále ještě si nejsou jistý v mnoha případech, jak vlastně to proudění. Já jsem ukazoval ten vliv na to, když se prohloubí řeka, co se stane s pohybem těch podzemních vod, ale tady ty šipečky, které naznačují, jak asi vypadá předpokládané proudění nějakých podzemních vod, ty jsou pouze schematické a my vlastně ani moc dobře nevíme. Ano, končím, ano. Jo, nevíme ani, jak moc to proudí. A ty si představte, že do tohohle nejistého systému najednou postavíte takovýhle nějaký koridor, respektive kanál. Jeho šířka těch 50 metrů, to je v podstatě, když to vezmu na šířku, řekneme 8 proudů dálnice. Jo, 4 a 4, to znamená 8 proudů dálnice by se najednou objevila někde tady v okolí ty řeky. Takže ta problematika v té studii proveditelnosti v podstatě nedostatečně řeší ty hydrogeologické podmínky, ale mimo jiné neřeší ani moc výpar. Jo? Jsme se dívali na to, jak by to udělalo s průtokama řek a kde bychom vlastně brali tu vodu. Vidíte, že vlastně dlouhodobé průtoky například na řece Moravě dosahují určitých hodnot a v těch uplynulých letech, kdy bylo velké sucho 2016-2018, se ty průtoky klesaly pod tyhle ty průměrné průtoky. Takže třeba u Lanžhota ta situace vypadala takto. A to je zrovna ukázka říční varianty. Tady by ty lodě měly jet v tomto říčním úseku nebo Teplice nad Bečvou. Jo, to jsou prostě místa, kde se počítá s tím, že ty lodě pojedou v tomto úseku. To znamená, otázka je jednoznačná, kde chcete vzít vodu, kde by se vzala voda, to, aby se provozovala plavba lodí 5B tady v tom úseku. Ten výpar, já přeskáču, pokusil jsem se vyhodnotit dopad na oderskou větev,
kdy mě vyšly nějaké kubíky, miliony kubíků za rok a jsem vypočítal tu dunajskou větev. Když jsem sečetl obě dvě tyto hodnoty, abych nezdržoval v rychlosti, tak to vypadá, že pokud v této severojižní větvi by mělo být zhruba 67 až 70 milionů kubíků vody, tak ten výpad roční by byl zhruba 50 milionů. To znamená říct, že ve studii proveditelnosti se udává 18 milionů. To znamená říct, že výpad je nepodstatný a nebude problém doplňovat do toho koridoru vodu, tak není pravda, protože to většina té vody v tom koridoru během roku se více nestratí. Znamená to další, se kterými jsme počítat, že v důsledku zvyšující se teplot a většího výparu prostě velká část vody nebude k dispozici. Nebude k dispozici. První obrázek, samozřejmě zmiňoval jsem nepůvodně druhý z hlediska hydrobiologického, když takhle propojíte ty řeky do nějakého umělého kanálu, tak samozřejmě se šíření nepůvodních druhů. Oni byly takové případy, které zaplavily Evropu, nejenom i Ameriku, slávička mnohotvárná, mlž z oblasti Černého moře a další mlž, který pochází z východní Asie, Corbicula asijská z oblasti Číny. To jsou poměrně invazivní druhy, které Corbicula je dneska masově rozšířená, ne hlavně v Německu, ale pronikla i do našeho Labe, slávička mnohotvárná už je u nás spoustu let. A jsou to druhy, které mají negativní vliv na naši původní faunu a takových druhů je celá řada. A tou výstavbou, tím propojením Dunaj, Odra, Labe bychom zatím napomohli šíření mnohých dalších druhů. Takže děkuju moc za vaši pozornost a jsem připraven případně reagovat na vaše dotazy. Děkuju. Ano, takže děkujeme za přednášku a řadu postřehů a informací. Já myslím, že to hlavní, čím bychom se měli zabývat, je otázka, a vy jste se jí, pane docente, dotkl, kde se vlastně ta voda vezme. A já bych jenom chtěla doplnit, že určitě to zatím nevíme, kde se ta voda vezme, protože údajně by měla být odebrána z Dunaje. Nemáme žádné dohody, nemáme žádné zatím vůbec přísliby, že by takové množství vody mělo být z Dunaje odebíráno. Víme, že Dunaj může mít do budoucna naopak svoje vlastní problémy, protože alpské ledovce, které zejména sytí Dunaj, nám pomalu mizí a tají a že tam je naopak velké riziko do budoucna. Takže tahle otázka stále zůstává otevřená. Já tu mám několik otázek na pana docenta, ale já myslím, že skoro patří, anebo byly už řečeny v té minulé debatě, nebo patří našim dalším expertům. Nicméně já je přesto tady teď přečtu a pan docent se možná pokusí na ně odpovědět. Dopravní funkce kanálu prý tvoří pouze 15 až 20 % přínosu. Kde jsou tedy zbývající přínosy? Jak vůbec lze ty ostatní přínosy vyčíslit? Myslím, že o tom hovořila Naďa Johannisová, ale pane docente, ještě váš názor na to, váš pohled. Ano, v podstatě ty ostatní funkce jsou víceméně takovou jako aktuální reakcí na stávající klimatické změny. Jo. Ukazuje se, že potřebujeme zadržet víc vody v krajině. Potřebujeme zároveň tedy bojovat proti suchu, ale zároveň potřebujeme bojovat proti povodním. A to jsou ty funkce, o kterých prostě se v té studii proveditelnosti mluví. To znamená, byla upozaděná ta dopravní funkce a dneska říkáme, že když postavíme kanál, tak v podstatě tak koridor, celý, jo, včetně toho kanálu bočního, tak v podstatě přivedeme vody do krajiny a dokonce budeme schopni z toho koridoru nějakým způsobem dotovat oblasti, které budou postiženy třeba suchem. Naopak přijde povodeň, části povodňové vlny pustíme do bočního koridoru, do bočního kanálu. Jakým způsobem by toto mohlo fungovat, to já si zcela absolutně neumím představit, ale když si představíte, že tam mají plout lodě, tak je potřeba, aby tam byla nějaká plavební hloubka. To znamená, neumím si představit, že odebíráte vodu a dotujete ji někde do okolní krajiny, ten koridor nebo ten kanál, a rovin dotujete vodou. To znamená, že takové jakoby vodohospodářské mobily, kdy prostě, jo, se snažíme na tu funkci, nebo na ten to fungování toho koridoru navléct celou řadu dalších funkcí. Budou tam malé vodní elektrárny, budou vyrábět energii. A aby ta energie mohla být vyráběná, tak potřebujeme mít dostatečné množství vody. A když tam bude vypuštěný její koridor, protože se čeká nějaká povodeň, tak těžko budeme vyrábět. Jo. Takže ty funkce jdou zcela proti sobě. A jak jsem říkal,
50 milionů vody, která bude zadržená, tak je naprosto nic, když si představím, že v České republice jenom ve vodních nádržích máme zhruba 3,5 miliardy kubíků. To znamená, to jsou naprosto nesrovnatelné objemy. To znamená, operovat s tím, že koridor přivede vody do krajiny, je zcela zanedbatelné. Ano, já děkuji za tu odpověď. A teď tedy další otázka. Ta otázka se opakuje v různých variantách, takže já přečtu tu jednu, která to vystihuje. Jak přistupují k výstavbě nebo modernizaci vodních cest v Evropě? Můžete uvést nějaké dobré příklady spolupráce technokratů a ekologů? A co takový vodíkový pohon? Ano, o tom často slyšíme, že se něco dá řešit tím, že ekologové vymyslí alternativní řešení, nějaké úpravy. Takže na to je zřejmě otázka. Prosím, pane docente, jestli se k tomu chcete vyjádřit. No, nejsem na tom úplně zběhlý. Já jsem měl možnost vidět třeba v Německu středoněmecký kanál. Tam teda rozhodně nemůžu mluvit o tom, že by tam ekologové nějakým způsobem zapracovali, protože to je naprosto betonová stavba, která jde dokonce mimo úrovňově, to znamená kříží třeba Labe. A tam teda rozhodně nic takového jsem nespatřil. Zastánci navrhovatelé koridoru hovoří o tom, že právě v Německu ty ekologové často velice spolupracovali, nekladli, bych řekl, nějaký odpor. A že to vedlo k tomu, že byla vybudovaná celá řada zajímavých umělých mokrů těch upravených cest. Já na to v podstatě reaguji většinou tím, že říkám, to je v pořádku, ale my tady jako máme dostatečné množství svých vlastních mokřadů, my nepotřebujeme budovat žádné umělé mokřady. To znamená, pokud by došlo k jejich znehodnocení, destrukci, výstavbou právě koridoru, tak to považujeme za největší nedostatek, který rozhodně nemůže vyvážit nějaké přínosy tohohle koridoru. Takže já teda osobně nemám úplně, že bych sledoval jo, zkušenosti, že bych sledoval, co ekologové dělali s těma inženýrama, ale pokud jsem viděl ty výsledky, jako je část třeba německý kanál, tak rozhodně si rozhodně nemyslím, že by tam něco takového upraveného bylo. Pokud se týká toho vodíku, tam jsem naprostý amatér, takže nemyslím si, že zrovna koridor by jaksi řešil tuto otázku. Jo. To znamená, tam ta energie určitě nebude jako bych řekl, prioritou ty výstavby. Ano, takže děkuji za tu odpověď. Já jenom chci ještě upozornit na to, že včera bylo jasně řečeno, že právě nejsou v té studii zahrnuty ty dopady té výstavby. To znamená, že něco ničíme. My vlastně ničíme současnou přírodu a nahrazujeme ji něčím umělým, tím korytem, které je zabetonované a ano, po okrajích potom roste taková ta upravená tráva. Ale právě tohle bylo chybou té studie, že vůbec nevyhodnotila, co všechno zničíme. Tak a teď tedy mám další otázku. Kde přesně na trase má dojít k zahloubení koryta, takže dojde k poklesu hladiny spodní vody? Podle studie, říká otázka, mají zůstat hladiny řek na stávající úrovni. Takže to je samozřejmě odborná otázka. Jestli se k tomu chcete vyjádřit, prosím, pane docente. Děkuju. No, já jsem ukazoval ty dva obrázky, takže jste viděli dvě ukázky, jak by, kde je plánováno, že se bude počítat s tou říční variantou. To znamená, pokud tam je průměrná hloubka půl metra, abych to přehnal, tam je 30 cm až půl metra. Takže pokud by zůstaly tyhle ty stávající úseky nijak neupravené, tak loď, která vyžaduje 4,5 metru pod ponoru, jo, to znamená pod tím kýlem, 4 metry vody, tak těžko může využívat takovouhle jak systém, takové stávající koryto. To znamená, já teď nebudu říkat, že to je tady. Mluvil jsem právě se zpracovateli a ti říkají, že třeba na řece Moravě už takové úseky máme, jsou naprosto perfektní, je ve Spytihněvi. Na jezí Spytihněvi, ano, tam je natržená voda, je to poměrně hluboké koryto, umím si představit, že by tam taková loď projela, ale pod jezem ve Spytihněvi už zase se pohybujeme v půlmetrových hloubkách. To znamená určitě, i kdyby se postavilo, jo, prostě samozřejmě soustava zdymadel, která nějakým způsobem dokážou tu vodu nadržet, možná se nepočítá s tím, že by se zcela prohlubovalo na všech úsecích, ale zrovna třeba Teplice nad Bečvou, naprosto krizová situace, že jo, kdy máme hranickou propast, jo, máme tam jeskyně a tak dále, tam se nedá nic takového jako dělat, nedá nic takhle jako budovat a tak dále, to znamená, to jsou úseky, kde jediná šance je, že by se to muselo nějakým způsobem zahloubit. A to my vůbec netušíme, co se pak tou hladinou podzemní vody. To znamená, řeka Morava
Když si někdo projde tady pod Olomoucí, tak skutečně brodíte v letních měsících po kolena, ty protoky jsou natolik nízké, že tam rozhodně nebude ta návrhová varianta. Takže těžko můžou udržet stávající hladinu, tomu já nemůžu věřit. A nebo špatně chápu samozřejmě přístup k řešení této problematiky. Ano, já určitě děkuji. Každopádně ta voda se také musí nějakým způsobem obměňovat. Je tam pravděpodobnost, nebo uvádí se ve studii, že bude v korelaci s těmi přítoky. A to je další problém, který právě vzniká. Takže já si myslím, že tam je řada nedořešených otázek právě i z tohohle hlediska. A také se obávám, že udržet tu hladinu ve všech těch úsecích, tak kde budeme zahlubovat, že se bude velmi těžko dařit, nebo technicky to bude téměř, já řeknu, obtížně realizovatelné, ne-li nerealizovatelné. Ale pojďme dál. Pane docente, já vám v tuto chvíli moc děkuji. Možná zůstanete dále na streamu a dala bych slovo dalšímu našemu přednášejícímu. Je to pan inženýr Radim Dohnal, ředitel společnosti Capital Linket, zaměřené na fúze a akvizice firem. Je ekonomem a specialista v oblasti financování a je členem expertní platformy Coronerv. Pane inženýre, prosím, máte slovo. Dobrý den, jsem dobře slyšet. Ano, jste dobře slyšet. Když seká internet, tak tam teda sdílet. Tak já chci do začátek říci, že miluju lodě a vlaky. Kdykoliv jsem v cizině, tak velmi rád jedu po moři nebo po jezeře nebo řece lodí. Strašně rád jezdím vlakem. Myslím, že se na tu prezentaci měl teda méně času, jsem potřeboval, nebo jsem chtěl, že pokud tu, když někdo je blízký ministerstvu dopravy a přijde si tam jako, že jsem něco neřekl přesně, nebo že to bylo nefér, tak nabízím, že něco důkladnějšího mohu prezentovat před širším publikem ministerstva dopravy klidně ještě do voleb. A ještě bych chtěl říci, že moc bych si přál, aby tato země dokázala vymyslet a připravit s nějakou veřejnou investicí, která opravdu nás posune někam o hodně dál. A jestli to splňuje, jestli to podle mě má potenciál i ten kanál dol, tak myslím, že v tom závěru bude jasně vidět. Já jsem teda prošel mnoho těch materiálů a ty přínosy nejsem příliš schopen verifikovat, jak dobře ty přínosy jsou spočítány, zpracovány. Slyšel jsem různé zkazky, že tam něco je trošku, řekněme, cinklýho. A to teďka dál jinak nebudu hodnotit, protože opravdu to ani moc neumím, to jsou ty veřejné investice, ale co určitě umím, jsou ty náklady. A tomu jsem se teda věnoval drtivou část té přípravy a té 20-minutové prezentace. Ty náklady lze dělit na mnoho dílků a já mám takový pocit, že ta studie proveditelnosti skončila tak u bodu 4-5 a dál se nedostala. Tak jsou to určitě ty přímé náklady, něco malinko jsme utratili, ale samozřejmě ty stovky miliard jsou před námi. Jsou to nepřímé náklady, něco, co tam, to, že i my tady trávíme čas, byť to není teda čas placený veřejných zdrojů, ale určitě se to mě bude věnovat. Obrovským problémem nebo částkou financování. To se třeba zapomíná trošku u přípravy nového jaderného bloku, kde se říká o nějaké ceně naprosto nesmyslný 150-250 miliard korun. Říká se i overnight cena, tomu nikdo nerozumí, já to chci vysvětlit. To je to, že by se elektrárna postavila přes noc. A podobně i ta studie proveditelnosti. To tam teda přiznává, že to financování tam nemá. Neboli počítá, že by se to udělalo přes jednu noc. Pak jsou nějaké provozní náklady, jak údržba. Ta údržba by tak jako typově měla být ve výši odpisů, protože ty odpisy jsou tak nějak, by měly se trefovat do té životnosti. A pak tam jsou i věci jako trochu nepřímé, nebo ještě více nepřímé. Jakmile budeme dělat kanál, jako tato vláda, tato republika, tak určitě nebudeme mít prostor, peníze, mozkové kapacity a všechny ostatní kapacity na to, abychom dělali jiné vládní investice, aby jsme dělali soukromé investice a uvidíte, za chvíličku ukážu, bude to mít vliv na dluhové financování této země. A pak tam jsou takové věci, které se občas v televizi už ukázaly. Je to těžko změřitelná, ale určitě existující nejistota v územním plánování,
ty dotčené obce jsou často blokovány v nějakém rozvoji a to je jistě brzdí, omezuje a nečiní to jejich rozhodování svobodné a efektivní. Já jako člověk, který velmi věřím kapitalismu a svobodě a svobodné úvaze, tak je ten 10. bod, je tam určité pokřivení postoje veřejnosti k investicím. Jakmile veřejnost uvidí, že taková věc se dá udělat a vidíme na konci, jaký ten závěr z toho vidím já, tak potom si myslím, že se bude i na všechny ostatní veřejné a možná i soukromé investice dívat podobnou optikou a bude to jejich úvahu jistě zkreslovat. No a taky připomínám to, že ty výdaje bude samozřejmě financovat stát, v nějaké míře můžou být vráceny z toho provozu, z nějakého možného zisku teoreticky, ale pokud tam vznikne nějaký jako deficit, tak ten někdo někdy bude muset splatit. A na konci se dostanou ke ukazateli, kteří se tady v českém veřejném prostředí označují jako EIRR. Tak ty přímé náklady, v tuhle chvilku mám nějaké zprávy, že na ty studie byly doteďka utraceno, někdo mi říká 26, někdo 200 milionů korun, to vůbec nic není. Antigenní testování nás stalo miliardu korun každý měsíc, z čehož podle mě polovina lze připsat tomu, že zdravotní pojišťovny si neuměly nic vyjednat z lobby laboratoří, takže alespoň půl miliardy měsíčně se házelo jim jako z okna nebo jim do zisku, takže náklady studie mě vůbec netrápí. Připomínám, i to je tak potřeba dobře spočítat, že ty výkupy pozemků je potřeba s těma počítat. A jak vidíme, všichni reality pozemky rostou na ceně velmi rychle, takže ta studie je stará teďka necelé 2 roky a už teď ty pozemky jistě, zvláště v tom regionu Ostravska, vzrostly na ceně o 10%. Piráti v nějaké své studii odhadli tu územní rezervu, ten množství pozemků, které je teďka v tuhle chvilku nějak blokováno na 12 miliard korun. To není náklad, ale to je, řekněme, taková nějaká jako utopená, zastavená investice, jako ty peníze, tenhle ten majetek se s tím teďka nedá pořádně disponovat. Dostala se ke mně 2 varianty těch kalkulací, ty 3 větve a k tomu nějaký součet, něco je 614 miliard korun a nějaký jiný součet 586, ale za chvilku vám ukážu, že to je, a tak jsem nazval tu svoji prezentaci, nejde jenom o má dáti dál, ale je potřeba dívat se na to v obrovském komplexu a o to se budu snažit. Existují nepřímé náklady, které se jen tak nedají určit, nebo se to někomu třeba nechce. Podle mých zpráv v tuhle chvilku se tomu kanálu věnuje na ministerstvu dopravy pouze jediný člověk, a to na ani neplný úvazek, tak to je, řekněme, náklad naprosto zanedbatelný. Ale připomínám, že mimo nás tady, tak se dotčené obce a kraje tomu musí věnovat a předpokládám, že v těch 3 krajích, zejména Moravskoslezském, se tomu brzy bude věnovat více než jeden člověk a to na plný úvazek, protože pro ně to je obrovské téma, když se vyjmu pojmu riziko. A tady financování, jak jsem říkal, například u těch jaderných elektráren, u těch jaderných elektráren, které se staví i rychleji než ten kanál zřejmě, tak to financování se počítá, že je jako třeba 100 miliard korun by mohlo v tom případě toho našeho dukovanského bloku stát. A tady ta tabulka, jestli vidíte ji? Tak se vidíte. Tak tady len z těch 4 tabulky a to 8 čísel to znamená. V té levé části píšu ten dol 2044, tak to znamená, že pokud bude spuštěn a předán v té plné variantě, tedy Dunaj Odra Labe, a bude po celou dobu výstavby český stát platit stejných 2,023% ročně náklad na financování svého dluhu, a to se bere ten 10letý státní dluhopis, tak pokud tato úroveň zůstane po celou dobu, plus minus, tak ty náklady financování budou 90 miliard, 91 skoro. Kdyby ta úroková sazba vzrostla v převažující době na 4%, tak už to financování stojí 180 miliard korun.
Kdybychom dělali tu kratší variantu, které se tak nějak uvažuje více, bez toho labé, tak by to bylo 33 nebo 95. A pak jsem tam, já teda, jak říkám, veřejný stavbám se věnuju okrajově, ale i ve veřejném, i v soukromém sektoru vím o jediné stavbě, která byla udělána v rozpočtu a v termínu. O všech, co vím, tak byly zpožděny, zvlášť veřejné a za vyšší rozpočty veřejné i soukromé. Tak když bych počítal třeba, že se ta stavba protáhne o 7 let, tak při stávající rokové sazbě výnosech ze státních dluhopisů ty náklady financování budou 178 miliard korun a u té kratší varianty 108. A kdyby současně došlo prodloužení výstavby o 7 let a náklady financování vzrostly na 4%, tak ty finanční náklady vyrostou na 352 miliard pro dlouhou variantu a na 214 pro tu krátkou. Takže to si přičtěte k těm nákladům, které jsou deklarované v té studii, abyste získali trošku úplnější obrázek. Povídám, jsou tam i jasné náklady provozní, například, nevím, třeba kruhových objezdů a vůbec dotací z Evropské unie. Říkám, že my jsme tady se nechali zatknout v té mantře, že jsme si zainvestovali, získali jsme nějaké peníze a málo kdo přemýšlí o tom, že ty stavby někdy zbytečné bude potřeba nejenom postavit a skolourovat a pak nezapomenout, ale také udržovat a dělat nějaký provoz. A jak říkám, i údržba. To podstatné je i to, že tato obrovská investice z mého pohledu větší, než která se tu kdy dělala. Možná v historii Československa by srovnání sneslo pouze vybudování opevnění kolem naší vlasti mezi první a druhou světovou válkou, což mimochodem vedlo k tomu, že státní dluh republiky se zvýšil na obrovskou úroveň a dost možná, kdyby nebyla válka tak by a protektorát, tak by jsme ten dluh nebyli schopni splácet. Takže tato obrovská investice znamená, že ty peníze, které si stát bude jistě půjčovat, to není žádný rezerv, to bude jistě půjčka, a s tím spojené i rozhodování vlády a těch sousedních zemí, tak se nebude stíhat dělat i ostatní věci. A já jsem ze sudeckého pohraničí, kde kolem nás vede několik železničních tratí a vidím, jak je to jako smutný obrázek, že ty tratě jsou využívány z mého pohledu jako ekonoma velmi neefektivně nebo pod potenciálem z mnoha důvodů, které asi všichni víme. Ale my jsme země, která má nejhustší síť železnic. Dle mého soudu je udržujeme, je prostě využíváme málo, ale udržby je vlastně příliš. A my v této zemi si jdeme ještě postavit jako obrovský kanál. A myslím si, že přestože jsme v centru Evropy, tak ten náš přepravní potenciál a možnosti veřejného sektoru se o to starat, jsou ty možnosti sektoru veřejnosti jsou menší než požadavky těchto dvou investic. Dále se tady plánuje vysokorychlostní trať, která se plánuje zhruba ve stejném časovém horizontu, možná trošku dříve. Připomínám, že jak současná vláda, tak kde kdo stále říká dálnice a dle mého soudu se strašně málo staví a ten kanál, včetně financování, by teda stál třeba bilion korun a za to si myslím, že bychom ty dálnice postavili určitě všechny, možná že i dvakrát. Dalším problémem, úkolem, který před vládama stojí, je nějaká penzijní reforma, ať je v té nebo v té podobě, a ta jistě bude potřeba nějaké veřejné prostředky jednorázově. A dle mého soudu tyto stovky miliard do kanálu by se vlastně hodily vlít spíše do té penzijní reformy. No a já jako ekonom připomínám, že v současnosti vysoké ceny energií, které vidíme, že poslední dny týdny extrémně rostou, není to jenom díky Green Dealu, ale je to kvůli silnější zimě na severní polokouli, teplejšímu létu, klimatické změně a taky hurikánu v Louisianě a velké poptávce po plynu z Číny, tak talenta, vysoká cena energií a vidím, že máme vlastně riziko, že budeme mít toho plynu v zimě málo, tak dle mého soudu podstatnějším výdajem veřejných investic by měl být podpora obnovitelných zdrojů, výstavba plynových zásobníků, modulární reaktory a decentralizace energetiky. To jsou věci, které a ještě na co teda a pátý bod, o kterém teda mi se Halíček mluví, a což jsem rád, je modernizování teplárenství.
Na tyto všechny věci v energetice bychom měli nacházet veřejné zdroje, protože soukromé by to nebyly schopny tak rychle a tak dobře zaplatit. A i to je ta vytlačování, že buď budeme mít kanál, nebo budeme mít tu energetiku, podle mě. Naznačil jsem tady, že to, že zvýšíme náš vládní dluh o 500 až 1000 miliard, tak má vliv na cenu toho dluhu. Ten graf tady jsem těžko hledal dobrý, ale myslím si, že to ukazuje tu realitu správně. Je to 150 let historie italského vládního dluhu. Ta žlutá nebo oranžová čára je výnos, kolik italská vláda za ten dluh platí. To je vyneseno na levou osu, takže ty úrokové sazby platily 1 až 15%. A ta modrá čára vynesena napravo je to míra zadlužení. Vidíme od roku 2000, kdy vstoupil eurozóny, že ta souvislost se rozpadla, dále se rozpadla operacemi ECB, ale když se podíváme na roky 1950 až 90, tak tady je dle mého soudu vidět ten typický standardní a tak, jak ty trhy vlastně mají fungovat, je souvislost, čím větší úroveň státního dluhu, tím dražší financování. A pokud Česká národní banka dospěje do situace, že už nebude schopna nebo nebude trh kredibilně brát její nákupy českých státních dluhů na sekundárním trhu potrhuju, tak tento graf začne platit i pro nás. A navýšení státního dluhu o 600 nebo 1000 miliard je navýšení o 10 až zhruba 15% bodů k HDP, což v současných měřítkách je podle mě opravdu hodně. Připomínám, že i takovýto vládní výdaj vytěsňuje soukromé investice na trhu práce. Pokud stavba zaměstná tisíce, desítky tisíc pracovníků ve stavebnictví zejména, tak ty zaměstnanci mají jenom svých 8 hodin práce, 24 hodin života a oni nebudou schopni pracovat nikde jinde. Takže logicky tyto zaměstnanci budou někde chybět. Podobně projektanti třeba. A potom v době provozu, ale to zase takový téma není. Na trhu kapitálu to, že si stát půjde půjčit ty peníze, tak on se od někoho musí půjčit. Náš světový kapitálový trh tím, že máme samostatnou měnu česká koruna, tak není až tak atraktivní, otevřený jako investice z eurozóny. Takže my se trošku více musíme spoléhat na nákupy státních dluhopisů českých subjektů nebo evropských. A ti nejsou nafukovací. Ti prostě tu jednu korunu svých nebo jedno euro zainvestují tam nebo tam, nemůžou na dvě strany. No a i ten trh zboží a služeb. Prostě bude tam, utopí se tam miliony kubíků betonu, písku, elektrických kabelů a bagrů a všeho možného. A to samozřejmě někde bude chybět. Jo. Prostě není možný, že těch bagrů a bagristů po dobu toho výstavby kanálu budeme mít dvakrát tolik, co by dělali potom a předtím. Prostě i to zboží a služeb někde bude chybět. A to bude znamenat, že tam to bude znamenat zdražení pro všechny ostatní. Naťukl jsem i to, že to samostat, to, že bez ten kanál, jako ta myšlenka existuje, tak vede k nejistotě v plánování a k tomu, že se ty investice vlády i soukromé odsouvají a že zejména ty soukromé pozemky v blízkosti toho budoucího kanálu, tak jsou znehodnoceny, protože jsou jako hibernovány. No, prostě vy máte si ty nemůžete nic dělat, vy můžete jenom čekat, co se stane. A to jistě je neefektivní na ekonomické jednání, chování. Pokud ten kanál bude v této, dle mého soudu, jak jsem asi jako jasně naznačil, neefektivní variantě realizován, tak podle mě postoj veřejnosti k investování bude destruován, protože si jenom řekne, no jestli i takováhle věc se dá udělat, tak to už potom kde jaká věc se dá udělat. A přestanou si vlastně věrohodně být schopni spočítat nějakou návratnost investice a budou čekat, že vlastně cokoliv je možné ho udělat, i když to nevydělává. Ještě 3 minuty. Připomínám, že i ty vládní výdaje bude potřeba v budoucnu nějak splácet. Teď jsme tady v situaci volební kampaně, kdy některé strany se dovolily přijít s návrhem, že budou muset vzniknout nějaké nové daně a viděli jsme tu smršť
smršť různých jako k ním opozičních postojů, že to nejde, že to je socialismus, komunismus, neokomunismus. Ale tento bilion, který by ten kanál zhruba stál, tak někdo někdy bude muset splatit a těžko to bude z DPH. Byl jsem tady veličinu EIRR. To je tady v prostředku té tabulky, asi to je moje myště vidět. To je něco, což já se domnívám, že vlastně z velké části česká specifikum. Je to měření vnitřní míry návratnosti veřejných projektů. Znamená to, že řekněme, to je to číslo 4,7, že 4,7% po příštích 50 let ten projekt má mít přínosy. Vzala se investice, jak se postupně nasypává a pak jak z toho padají ty benefity. A znamená to, jako, že vám to přináší pozitivní výnos 4,7%. A to přesto, že ty benefity tam jsou spočteny způsobem, který jsem já nebyl schopen rozklíčovat. Slyšel jsem různé příhody a názory, do jaké míry ty benefity jsou, tak se řeknu cinklé, že se tam údajně počítá třeba jeden z benefitů i to, že ten kanál zamezí šíření nemoci afrického moru prasa, který se na Zlínsku třeba vyskytnou, což určitě nezamezí. A to je ten bod pro to ministerstvo dopravy, pokud tady někdo je a chce mi k tomu něco říct, nebo abych já to něco řekl, tak rád si tu studii v tomto bodě na studiu důkladně poskytnete a můžeme se o tom bavit. A tady len schválně teda to přináším nějakým trhním materiálu, kdy ta míra výnosnosti v závislosti na velikosti té investice a na tom, o kterou tu větev jde, tak různě kolísá. Já se domnívám, že to skutečně to číslo je trošku nadsazeno, ale přináším tady porovnání jiných investic s stejnou metrikou. Obnovitelné zdroje stále připravoval, tak tam čekal návratnost 8,4% až 10,6%. Teď v rámci národního socialismu to ministerstvo průmyslu nechce osekat na maximálně 6,3%, říká, vydělávat nesmíte. V nějakém projektu diagnostiky jedoucích vozidel na železnici se počítalo 10%, zabezpečování na 10%, ale modernizování tratě Přerov Brno 3,5 až 9%, městský okruh v Praze 11%, a to jsou všechno starší údaje. Pokud ta doprava zhoustla, tak se pokládám, že by ty výnosy, že by ty benefity byly větší. A vysokorychlostní tráť Praha Drážďany 6,7%. V tomto kontextu je prostě vychází, že ty návratnosti toho kanálu celého kolem 5%, nebo té varianty Dunaj-Odra kolem 6%, jsou spíše malé, ale rád bych se dostal i k těm benefitům, které jsou obsaženy. No, a je tam mnoho ale. Obrovským rizikem z ekonomického pohledu je to, že projekt rozjedete a nedokončíte. Že tam prostě utopíte stovky miliard korun, které budou úplně k ničemu. Mimo té ekologie, to se nechám stranou, jo, že budou ekologické škody, ale budou obrovské ekonomické. Vláda vydá z budoucích peněz našich vnuků, pravnuků stovky miliard korun, které budou úplně k ničemu. Jak jsem naznačil, i rizikem je protažení i prodloužení té výstavby. A nebo pak zkrácení doby využívání toho. To všechno ty návratnosti zhoršuje. Ještě dvě minutky. Geopolitika. Ten náš kanál souvisí s třema zeměma v okolí, možná až se čtyřma. A já připomínám, tady možná někdo je tak starý jako já, nebo starší na projekt Gabčíkova nad Mároš, což bylo jako s velkým potleskem na konci komunismu super věc, měl to zachránit a mám pocit, že ještě dva roky zpátky probíhaly soudní tahanice mezi Maďarskem a Slovenskem. A v zásadě to vůbec nefunguje. Prostě taková obrovská stavba by byla závislá na sousedních zemích s tím spojené, jak jste naznačovali, voda, průtoky, schvalování. Viděl jsem ty odpovědi ze Slovenska a Polska, ty jsou veřejně, tak přišly naprosto nezávazné a vlastně říká nakonec, tak to zkuste, zatím to je interní váš český projekt. Je tady i riziko růstu cen, vidíme, jak strašně zdražuje beton, železo,
Já si myslím, že se to uklidní teda. Já si myslím, že takové ceny tu nebudou dlouhodobě, ale ukázalo nám to, co se může stát. Teď si představte, že by jsme ten kanál dělali 3 roky, teďka byl 4. rok a takhle zdražilo železo. Co by ty stavební firmy asi udělali? No, řekli by, my nebudeme rok stavět, my si počkáme na nižší ceny. Nebo by si státu řekli o miliardy korun navíc. Ještě bych tam řekl jedno geopolitické téma, které je opravdu z části ekonomické, ale geopolitické. Ta kanál Dunaj Odra Labe je z mého pohledu plánován primárně jako V4 projekt. Česko, Polsko, Slovensko, Maďarsko, což je, myslím si já, jako dlouhodobě neudržitelný subjekt, který vlastně je takovým jako záškolákem v Evropské unii a podobně jako i VRT, má plánováno o hodně více větví do Slovenska a Polska. Není tam nic směrem do Bavorska a Baden-Württemberska. Tak i v tom smyslu se mi ten kanál nelíbí, protože nás to posouvá nikoliv na západ, odkud přinášíme nějaké obchodní a vědecké poznatky, a na východ, což nám nepřináší nic. Tak to je všechno. Tady pak můžu poslat nějaký, odkud jsem čerpal pár nějakých linků. Já moc děkuji za prezentaci a celkový ten pohled ekonoma, investičního ekonoma i trošku do toho geopolitického rozměru. Určitě to bylo velmi zajímavé, protože to, co jste řekl, že je třeba zvážit, jak vynaložíme prostředky, které jsou veřejné prostředky, to je ta zásadní otázka. A já bych jenom úplně k tomu začátku si dovolila říct, no možná těch 100 milionů není velká částka z vašeho pohledu, ale když si představím, co za 100 milionů pro běžného občana se všechno dá udělat a vybudovat, tak mě zbytečná utrata každého ne milionu, ale každého 500 000, každé tisícovky přijde, že je špatná. Tak já to jenom chci ještě uvést do té úplně prosté běžné roviny. Já mám ještě jednu takovou otázku. Dostala jsem otázky, ale všechny byly na mě, pane inženýre. Je to škoda, protože vaše přednáška byla velice zajímavá. Ale já jsem se v té studii dočetla, že přepínací hodnoty kritických proměnných, to je název té kapitoly, zhruba nebo toho, té oblasti, která mě zaujala. A tady se hovoří o tom, že pokles poptávky na objem přepravy o 5% znamená, že se stává tahle ta investice naprosto neefektivní. Tak jak nám nyní vychází ta socioekonomická efektivita, tak v tomto případě, kdyby bylo méně poptávek o 5%, což je teda podle mě strašně málo, tak už by ani ta socioekonomická analýza jim nevyšla. A další informace velice zajímavá z ohledu těch čísel, které jsme teď tady od vás slyšeli. Převýšení investiční hodnoty vyšší než 103,2% by znamenalo opět, že bychom zase spadli do toho, že ani ta socioekonomická výhodnost by tam nebyla. Pro Dunaj Odra, to je ta kratší varianta, která říká, že je výhodnější, takže tam by to mělo být 123% té investiční současné, toho vypočítaného investičního nákladu. Já si myslím, že když si srovnáme i ty náklady peněz, o kterých jste hovořil, tak to zdaleko převýšíme a nevídem se ani tedy do té asi socioekonomické výhodnosti. Tak jenom jsem se chtěla zeptat, jestli jste se tím také zabýval, jak to na vás působilo. Tak já se obecně ve valuacích firem zabývám scénáři a nějakým horizontem, ale standardní pohled valuace firem je, že se díváte 5 let předem a pak to jenom protáhnete celkem lineárně. Těžko se dívat cokoliv 20 roků dopředu. Jo? Kdo ví, jestli bude existovat Evropská unie, kdo ví, v jakém vztahu budeme s Polskem, jestli bude tak přátelský, jako se dneska na Větruši snažím ukázat s Maďarskem, nebo budeme v nějakém zásadním sporu. To jsou prostě obrovský horizonty a 5% pokles přepravní kapacity, nebo jak to bylo myšleno, je samozřejmě nic, jako vzpomeňte si loni na COVID, jo. Necestovalo to nic a teď najednou cestuje všechno. Takže to máte se naprosto pravdu, že 5% pokles je zaokrouhovací chyba v tom horizontu a já vlastně nejsem schopen nakreslit věrohodný scénář, aby to vyšlo.
to bychom museli si tu vodu přivízt z Číny, nebo ten cement, prostě podle mě to nebude fungovat za žádných okolností. Leda, že bychom zakázali, zbombardovali všechny železnice, tak takovým scénáři by ta přeprava měla nějaký smysl. Děkuju moc za tu odpověď. Budu se těšit, že s námi ještě zůstanete a dáme slovo našemu třetímu přednášejícímu. Tím je pan inženýr Petr Schläger. Je to ředitel Centra pro efektivní dopravu. Vystudoval ČVUT v Praze fakultu elektrotechnickou, ale také působil jako náměstek ministra dopravy České republiky, náměstek generálního ředitele správy železnic a dopravních cest pro modernizaci dráhy, poradce předsedy vlády. Vedl přípravu koncepce vysokorychlostních tratí v České republice a zpracování publikace Centra pro efektivní dopravu rychlá železnice i v České republice nebo na dokumentárním filmu Švýcarská veřejná doprava. Takže prosím, pane inženýre, jestli vás tam máme, určitě ano, máte slovo. A dobrý večer, já moc děkuji za pozvání a že můžu promluvit na tomto webináři. Tak já jsem rád, že moji předřečníci tady řekli velmi podstatné, a to, že tedy stávající železniční síť v České republice, která je určitě daleka toho, aby se našla označit slovem moderní, zvládne přepravní výkon, který by byl realizován možná po kanálu Dunaj Odra Labe. A to zcela abstrahujíc od nějakých plánovaných investic, které prostě potřebujeme tak jako tak. Jinak tady na obrázku jenom je ukázka z obrázky z vlastně plavebního stupně Hilpoštejn v Bavorsku na kanálu Rýn-Mohan. Vidíme, že se vlastně jedná o překonávání velkých výškových rozdílů, tedy jsou to v podstatě sedmipodlažní budovy, takže já se vždycky pousměju, když slyším lobbysty za vodní dopravu říkat o tom, jak voda je krásná, voda je život a tyto stavby nemají žádný dopad na krajinný ráz. Včera tady zaznělo, vy jste to dneska paní senátorko správně vypíchla, že vlastně dopravní výkon kanálu, který bude 30 milionů tun ročně, tak v podstatě je srovnatelný s například jednokolejnou tratí, která při intervalu vlaků 30 minut v každém směru, tedy 4 vlaků za hodinu, má ale výkon v podstatě dvojnásobný. Nemluvě o dvojkolejné trati, moderní, na které mohou vlaky jezdit po 6 minutách, samozřejmě i s tím, že tam bude nějaká osobní doprava. Takový režim dopravy jsme zde měli vlastně v dobách vrcholných výkonů na té železnici. A pak taková železnice už má v podstatě desetinásobný výkon přepravní oproti kanálu. Já prosím jenom, jestli byste nám tam trošku se posunuli to na sdílení, že nevidíme, a už to vidíme, děkujem, už to funguje, ano, výborně. Děkuji. Tak, takže co je potřeba říci, že tu železnici už máme, a nejenom tu jednokolejnou trať, ale řadu výkonných dvojkolejných tratí, to teda takzvaná pravobřežní trať, tedy z Děčína přes Ústí nad Labem, Mělník, Nymburk, Kolín, dále na Brno, to znamená právě směrem, řekněme, té větve Moravské, a nebo na Přerov, tedy té větve Oderské. Na této trati samozřejmě je nějaká osobní doprava, ale ty uvedené vlaky tam mohou projet, ale co je potřeba říci, že na touto sítí, a to bez ohledu na otázku kanálu Dunaj Odra Labe, se plánuje vlastně udělat další vrstva, a to vysokorychlostních tratí, které vlastně převedou část dálkové dopravy, znamená rychlíků, expresů, na nové tratě, tedy bude na těch stávajících koridorech, zejména zmodernizovaných, ještě více kapacity a bude zcela bez pochyby, že ta kapacita pro nákladní dopravu bude dostatečná a ten kanál tím bude zcela,
nebo význam toho kanálu, bude to vlastně absolutně zbytečné. Tady možná tento obrázek už byl promítnut dříve nebo srovnatelný, tedy jenom ukázka toho, jak tedy, jaký územní zábor znamená dvojkolejná vysokorychlostní trať. Tady jenom podotknu, že tedy je to opravdu trať jako každá jiná. Také kolem toho je hodně mýtů, nevím, jestli živených i zastánci kanálu, nebo jakými lobby. A zazněla včera velmi trefná poznámka právě to přepočtení té efektivity dopravní na tu zabranou půdu, že je to cirka pětkrát horší. Ještě tady zazněla věc a nejsem samozřejmě specializací hydrolog, čerpali jsme tedy údaje od jiných kolegů, ale o tom problému odpařování vody a zároveň vsakování vody. Takže pokud, a samozřejmě můžeme se bavit, jestli ta čísla jsou například 5 metrů krychlových za sekundu, nebo méně, nebo více, setkal jsem se i s dvojnásobnými odhady, tak při potřebě překonání těchto značných výškových rozdílů a se dostaneme k roční spotřebované energie například za rameno Odra Morava, které by tedy asi bylo realizováno dříve, na 107 gigawatt hodin. A jenom pro srovnání, současná spotřeba železniční nákladní dopravy v České republice je 302 gigawatt hodin. Takže vidíme, že vlastně na čistě jalové čerpání, na jakousi režii toho kanálu, aby tam vůbec bylo to dopravní médium, ta voda, vlastně spotřebujeme pro ten kanál cirka 3/4 energie, kterou spotřebují naše nákladní vlaky, ale už přepravu toho nákladu vlastně. A můj předřečník pan Žinil Dohnal zmínil vlastně studii, kterou si objednali Piráti. Prozradím, že jsme vlastně byli jejím zpracovatelem. Velmi nás to potěšilo, že Piráti měli zájem o to vyčíslit vlastně škody, nebo můžeme říct ztráty, nebo ušlé příležitosti, které kanál a jeho územní ochrana působí, protože v té době to zdaleka nebylo tak trendy a nepatřilo to k bontonu, tedy kanál Dunaj-Odra-Labe zpochybňovat. Dneska se naštěstí i díky akcem jako tato to povědomí již zlepšuje a troufám si říct, že neznám dopravního odborníka, který by kanál Dunaj-Odra-Labe podporoval. Takže v té studii byly vyčísleny jednak plochy půdy, které by mohly být například využity jako smíšené plochy pro bydlení a pak také prodražení staveb, které se dnes plánují, připravují, projektují a které vlastně musí počítat s tím, že už tam ten kanál jakoby stojí a musí ho tam například přemosťovat nebo musí jejich trasa uhnout a jít někde tunelem a podobně. Plus jsme tam zahrnuli teda vyvolané investice na stávající dopravní síti, ale jenom tedy na té opravdu páteřní, to znamená dálnice, silnice a plánované vysokorychlostní tratě. Takže nejdříve k té půdě, tuto studii jsme teda na základě zadání řešili jenom pro dunajskou a oderskou větev, protože na tu talapská snad opravdu v brzké době nehrozí, nebo vůbec nehrozí. A když ty zábory přepočteme, tak ta půda podle současných jednotkových cen má hodnotu necelých 7 miliard korun. A poté jsme se zaměřili na města, na dunajsko-oderské větvi od hranic až s Polskem až dolů na jih. A tam tedy ve městech tato cena půdy je přes miliardu. A pak jsme udělali jakousi modelování toho, pokud by se tato půda transformovala na plochy určené pro bydlení. Samozřejmě já jsem vnitřně velmi zelený člověk a nechci, aby se zbytečně
nezastavěná půda zastavovala. Na druhou stranu urbanisticky si myslím, že je lepší, aby rostla přirozeně města nějak souvisle, kontinuálně ve stávajících katastrech, než aby vznikaly úplně satelity dopravně špatně obsluhované. Takže pokud by tedy se 25% plochy, která je dneska blokovaná územní rezervou v katastrech těchto měst transformovalo na plochu pro bydlení a pro stavbu obytných staveb, tak by se zvýšila hodnota té podpory na 4,8 miliardy. Samozřejmě dá se pak trojčlenko jednoduše dopočítat, kolik by to bylo při vyšším stupni, ale přijde mi, že těch 25% je celkem konzervativní. A nyní tedy tady jsou ukázány ty střety s těmi páteřními stavbami, jak jsem o tom mluvil, tedy s vysokorychlostními tratěmi, s plánovanými dálnicemi a s železniční sítí. Takže jen na Dunajské větvi je to přes 3 miliardy korun. A na Oderské větvi jsme to zpracovali samozřejmě pro všechny ty varianty, které byly obsaženy ve studii. Je to tedy od 4 do 7 miliard korun. A v podstatě veškerá projektová příprava těchto dopravních staveb tedy dneska musí probíhat tak, že respektuje existenci toho kanálu. Tento problém mimochodem souvisí i s takzvanými zvedacími mosty. Kauza Kolínského zvedacího mostu je známá, bohužel od té doby pokračuje takzvaný program vlastně zvyšování podjezdné výšky pod mosty. V řadě případů to tedy bude znamenat nejenom ten vlastní výdaj na tu investiční akci, ale také znamená, dochází ke zvyšování nivelety traťové koleje, to znamená zvyšování převýšení pro ty vlaky, nárůst vlastně spotřeby energie pro železniční dopravu a je to tedy pro vlastně fiktivní biznis toho, že by po těch vodních cestách někdy měly plout lodě nákladní s třemi vrstvami kontejnerů, nebo tedy, myslím, že minulý víkend otvíraný most na Vltavě, tedy kde se spíš předpokládá rekreační doprava. Určitě si tedy myslím, že investice do památek, do cykloinfrastruktury, do kultury, tedy podpoří turistický ruch více než zvedací mosty kvůli lodní dopravě. A to je z mé prezentace všechno. Děkuji za pozornost. Já moc děkuji za přednesenou tedy prezentaci, která ještě z dalších pohledů hovoří o tom, že to, co bylo zahrnuto do studie, ideové studie, tak zdaleka neodpovídá těm nákladům, které nás skutečně čekají. A jednak to bylo, myslím, velice pěkně, jak v té předcházející přednášce, tak v té třetí přednášce, jasně tedy dokázáno, že hodnoty, které jsou uváděny, neodpovídají realitě a že je třeba se nad tím zamyslet. Ale já jsem dostala 3 otázky a využiju ten čas, že bych na ně ráda odpověděla. Oni s tím trošku souvisí. Ta první otázka je, podle ministra Havlíčka chce vláda zodpovědně rozhodnout, co s kanálem dál na základě vyhodnocení vlivu na životní prostředí, včetně Natura 2000. Je to špatně? Vyhodnocení Natura 2000 určitě není špatně, ale jestliže v tuhle chvíli máme studii, která byla zpracovaná proto, abychom se rozhodli, jestli ano nebo ne a pokračovat dále, a máme takovéto zásadní, vážné argumenty, že to nemá ani ekologický, ani ekonomický přínos a socioekonomické přínosy jsou spočítány na základě
údajů, které nejsou zcela věrohodné, pak si myslím, že dělat naturu a vynakládat další peníze je opravdu nerozumné. To je můj názor. Takže spíš se pojďme bavit o tom, zda vůbec pokračovat v dalším hodnocení a vynakládat peníze, když jsme slyšeli argumenty, které se zazněly, a velmi konkrétní čísla. Pak tu mám další otázku, která zní. Není stupeň studie pouze ideový návrh? Domnívám se, že další stupně by měly řešit vytýkané otázky a obsahovat podrobnější řešení a realizaci. Já jsem vlastně odpověděla už na tu první otázku. Víte, ono průplav od Radunaj Labe, když se podíváte na tu mapu té Evropy, tak se vám v první chvíli zdá, že to je velmi logické, to propojení, které by tam mělo nastat. Ale už i v historii, ať už dlouhé historii, nebo té nedávné historii, bylo zpracováno množství studií, které nakonec všechny dopadly tak, že ne, opravdu to není výhodné. Dříve se více hodnotily ty ekonomické dopady, dříve byla i ta lodní doprava významnější než je dnes, protože se převážely materiály, které dneska už nepřevážíme, zejména ty stavební hmoty, převážely se rudy, převáželo se uhlí. A dneska spíše se soustředíme na ty otázky toho vlivu na prostředí, ve kterém žijeme, a těch škod, které mohou vzniknout. Ale ani dnes, podle toho, co jsme slyšeli, a nakonec podle argumentů, které najdete všechny v té studii ideové, je jasné, že to pro ten průplav nevypadá dobře a že bychom na tom pravděpodobně opět prodělali. Velmi pravděpodobně. A teď tedy je tu poslední otázka. Paní senátorko, co byste doporučovala, aby došlo k objektivnímu vyhodnocení celého kanálu? Přece nejde jen tak škrtnout vše bez kvalitního přehodnocení. Podívejte, já to řeknu takto. Jestliže je tady vůle řešit investice skutečně moudře v zájmu občanů této země, pak všechny ty otázky, které tady byly, ať už čísly nebo jinými argumenty předneseny, by měly být zváženy a my jsme navrhovali zahraniční oponenturu celé té studie. Bohužel se tak nestalo. Došlo jen k nějakým drobným opravám, které tam byly zjevné v přepočtech, násobení, dělení, ale nic jiného se nestalo a vláda nadále tlačí. Pokud nebude vůle nakládat s prostředky, veřejnými prostředky, skutečně rozumně a v zájmu a prospěchu naší země, pak s tím nic neuděláme. Jestliže tato vláda říká, dejte to do těch podkladů územních plánů, které budou, opět tu budeme mít území, které bude minimálně blokované, a jestliže se zahájí další příprava Kožle, Ostrava, s tím, že to přece nejsou naše peníze, to jsou evropské peníze, bude to projekt TNT, tak to ale znamená, že v tuhle chvíli se dostaneme do salámové metody. A jestliže uděláme kousek Kožle Ostrava, který podle mého názoru nemůže být efektivně, tak pak jsou to vyhozené peníze. Takové projekty v rámci Evropské unie známe. Není to bohužel situace, která by nebyla známa, ale přesto nás právě tyhle projekty, které nevyšly, přesto ty by nás měly varovat. Takže můj názor je jednak oponentura a jednak vůle skutečně nikoliv pod vlivem určitých zájmů, a já to řeknu, lobistických tlaků prosazovat, ale vůle v zájmu budoucnosti naší země všechny argumenty, které jsou řádně vyhodnotit. A zatím, podle těch argumentů, které padly, to pro ten průplav podle mě opravdu nevypadá. Máme tady ještě přihlášku pana inženýra Šlegra. Prosím, ještě máme pár minutek, dáme mu slovo. Prosím. Paní senátorko, vy jste řekla takové krásné rezime, tak nechci to teď narušovat, ale k těm evropským penězům, jestli vám můžu na vás navázat. Pro boha, evropské peníze dostáváme my jako Česká republika. To znamená, pokud je utratíme neefektivně, tak to znamená zase ušlou příležitost, že jsme za ně mohli postavit jinou infrastrukturu nebo minimálně udělat jiné studie nebo jiné projekty. K té nekoncepčnosti ministerstva dopravy, kterou já dlouhodobě kritizuji, tak jenom, když teď ještě rychle nasdílím tu mapu těch vysokorychlostních tratí, tak je prostě špatně
Například to, že tady se tedy desítky let chrání tento nesmyslný dopravně i vodohospodářský nesmyslný kanál a je to pár týdnů či jednotek měsíců, kdy ministerstvo dopravy zrušilo územní ochranu nebo začalo podnikat kroky ke zrušení územní ochrany v zásadách územního rozvoje dvou krajů Středočeského a Plzeňského rezervy pro trať Praha, Beroun, Plzeň. Myslím, že Plzeňský kraj je velmi rozumný a tu rezervu si tam ponechá. Takže tedy s odůvodněním, že teď jim to v aktuálně v jedné studii nevyšlo, takže Dunaj-Odra-Labe, který je velmi pochybný, se nadále chrání, protože co by kdyby, přece jednou to možná bude potřeba, tak tady infrastruktura, která nás má napojit na západní Evropu, kde tedy na železnici opět, nebo pardon, stále máme železnou oponu, tak vlastně tahle územní ochrana se ruší a to je tady opravdu ukázka úplně převrácených priorit. A asi poslední bod, co chci zdůraznit, bylo řečeno, nákladní dopravě ten kanál nijak nepomůže, ale výhoda jakékoliv železnice v veřejné dopravě je to, že to právě pomáhá například pro mobilitu pracovní síly, to znamená pro cesty do práce. Lidé nemusí postávat v kolonách autem nebo nemusí jezdit po nedůstojných rozbitých silnicích či zastaralých lokálkách. Takže opravdu jakákoliv investice do veřejné dopravy nebo minimálně do osobní dopravy má daleko, daleko lepší prostě multiplikativní ekonomické efekty. Děkuji moc za možnost tohoto doplnění. Tak já ještě jednou děkuji a na závěr bych ráda řekla, že určitě nemohlo zaznít všechno, co se týká problematiky Dunaj-Odra-Labe, ale v publikaci Arnika Křižovatka tří moří nebo trojnásobná katastrofa, tak tahle publikace je na webových stránkách Arniky a můžete si to v klidu všechno prolistovat, prohlédnout a zvážit. A samozřejmě dnešní online konference bude v trošku zkrácené sestřižené formě také dostupná na stránkách Arniky. Já vám moc děkuji za vaši pozornost i otázky všem přednášejícím i těm, kteří nám pomáhali a samozřejmě Arnice, která tuhle konferenci a setkání připravila. Věřím, že se vše v dobré obrátí. Nashledanou.